Dobré ráno, tak dneska jsme přijeli do městečka Berchtesgaden v Německu. Jsme tady pouze jenom já a Strejda. Jelikož mamko zůstala na hotelu, jelikož jí není dobře. No, my jsme se přišli podívat k jezeru Koenigse. Je to tady krásný. Když jsme tady byli před, jak dlouho to je, tak 10 roku? 10 let možná? Asi jo. Před nějakou dobou jsme tady byli v létě a jsme si tady namáčali nohy. To dneska na to počasí teda není. Dneska tady je teda ohledně větší klídek. My jsme se rozhodli, že pojedeme na vejlet lodí tady po jezeře. Podívat se na jeden kostel, jelikož tehdy před těma x rokama, co jsme tady byli tehdy, tak jsme to vlastně neměli možnost navštívit, jelikož nebyl čas. A teďka zrovna jedna přijela. Tak jdeme na to. Hello. Thank you. Hlavně, aby vydrželo počasí. Tohle jezero je jedno z nejčistších jezer v celém Německu, protože je tak kvalitní, nebo je tak čistý, že je normálně řazeno jako pitná voda. A takhle tady za tím údolím dolů, tam už je hnedka zase Rakousko. Přes léto tady je prej tolik lidí, že normálně musí používat 17 lodí na to, aby odbavili ty turisty. A tamhle ta loď, to je ta, kterou jsme teďka zrovna přijeli. Dneska jezdí pouze dvě. Takový ticho, jenom jsme tady bzučeli my tyjo, na celý údolí. Lidi na nás koukali jak na dva blázny. Dneska máme úplně ideální podmínky na lítání tady. Nefouká, je docela teplo, nikde nikdo není. Krása. Hele. To je oáza na duši tady takhle. Tady to je fakt nádherný, ty skály všude. Tady normálně spadnul strom. Hele, jak to je ohromný ten kořen. To je tak dvakrát větší jak já. Hele. A nedaleko, tady na těch kopcích, je ještě známý Hitlerovo orlí. Hitlerovo orlí hnízdo, který on vlastně dostal jako dar od Židů. A já jsem se tam chtěl jít podívat, my jsme tam taky tehdy teda byli. A tam to je jedno z nejhezčích míst celý v Německu, nebo jedno z nejhezčích míst, co já jsem kdy viděl. A vlastně to je tamhle, takhle to je vidět tady odsaď. Já nevím, jestli to bude vidět na kameře, tamhle, takhle nahoře úplně, na tom kopci. Tak tam to je, jenomže teďka právě přes zimu je takhle všechno zavřený. A není se tam jak dostat. My jsme se teďka dočetli v brožuře, že tady ta hora takhle se jmenuje hora Watzmann a to je druhá největší hora v Německu. Takže jsme viděli, nebo navštívili jsme první, což byla Zugspitze, a teďka jsme viděli i tu druhou. To je něco.
pojď. Tak a my už čekáme na lodičku a jdeme zpátky do města. Tak a jdeme zpátky. Hello. No, dovolená nám pomalu končí. Ty jo. Krása, hele. Nádhera, absolutní nádhera. Teďka do Anglie na týden a pak letíme s Verčou na Havaj. Tamhle ta chatička, to je raj pro všechny rybáře. Jdeme na jídlo. Dnešní výlet byl jeden z těch nejhezčích, co jsme tady udělali teda. Každý den měl něco do sebe, ale tohle bylo fakt super. Pojedeme zpátky na hotel a za pár dní už se uvidíme na havajských ostrovech u Zverčavu. Do té doby zatím čau.